Když tak si vzpomínám na minulý týden, na poslední školní den u nás ve škole přišli deváťáci. A ty učíš pořád? Taky. Matematiku v 8. třídě. A přišli deváťáci a upřímně mi poblahopřed a dali mi dvě růžičky. Já jsem se začal hrozně smát. Já jsem říkal ještě, že to máte na zlatou stužku. Černá by se hodila. Tři dny před svatbou, rozumíš? Oni mi dají dvě růže. Ne, ale bože, děcka, vy víte, že já vás mám opravdu rád. Upřímně jsem se začal řechtat. Oni nevěděli čemu. Ale... To je rozdíl mezi pedagogem a pedofilem. A pedofil má děti opravdu. Jak ti se žije, tak ti se odešel. A nebyla nic fejti. Tak povídej. To není pravda. Pre, je členem spolku drobného ptactva, kde byl často vyhodnocen jeho exemplář. Vypadla ti čočka. Ježíško te. Já. Velvary. Nepak jsou metolary. Pardon, kdybyste, prosím vás, jak se nezaujímejte nějaký negativní stanovisko vůči Vladimirovi dítěti. Ne. Já mám jenom střední školu. To nevadí, ale pomoci. Ten si pomoh. Dobře se o něj starám. Ten si pomoh. No, co si píš? Ten si pomoh. Oh,
Full of sweet, sweet things I like to do some tasting.